prejdem teda na moju keynote, ktorá sa volá Stav kódu a komunity. Ja porozprávam tú časť o kóde a potom Martin bude pokračovať o komunite. A jedna z tých vecí, ktoré teraz hýbu kódom, je, že sa Drupal začal zameriavať na nejaké skupiny používateľov a robia pre tie skupiny používateľov. Toto je z Drisovej keynote, ktorú mal v Seattle v apríli. Čiže vidíte, že sú nejakých 5 trackov zhruba. Jeden je promote Drupal, čiže prezentovanie Drupalu. Ďalší je potom vytváranie Drupalu, ktorý je jednoduchý pre nejakých content editorov a site builderov. Tam môžeme zaradiť novú administráciu, o ktorej bude napríklad dnes hovoriť Jojo Tot. Ďalej media, ktoré boli ako experimentálny modul pridané teraz do 8.7, ktorý vyšiel na začiatku mája. Drupal, zjednodušenie Drupalu pre tých, ktorí ešte len vyhodnocujú, že či chcú používať Drupal. Čiže predstavte si, že ste nejaká veľká korporácia, rozhodujete sa o technologickom riešení a chcete si to jednoducho vyskúšať. A bol nejaký prieskum, kde zistili, že na to, aby ste vyskúšali WordPress, potrebujete 3 kliky, na to, aby ste vyskúšali Drupal, potrebujete tých klikov 25 a viac. Čo bolo dosť nelichotivé, takže sa s tým niečo rozhodli spraviť, teraz to je na jeden príkaz. A posledné dva sú zamerané skôr na developerov. Jedno je developer experience, čiže to, čo chcú developeri, vytváranie nejakých nových apičiek, API first iniciatíva. A druhé je potom zníženie ceny vlastnenia Drupal webu, pretože s príchodom Drupal 8, s tým, že napríklad Composer bol trendom v Drupal v PHP svete, ale v Drupal svete ešte iba začínal, tak neboli vytvorené všetky nástroje. Čiže teraz sa začala nejaká tá cesta pre zjednodušenie používania týchto štandardizovaných PHP nástrojov. A vidíte, že jeden z tých bodov je jednoduchosť upgradu na Drupal 9 a na to sa vlastne zameriam, lebo Drupal 8.7 vyšlo 1 000 000 blogov a myslím si, že je podstatné začať hovoriť o Drupal 9. Prvá sekcia sa volá Inovácie v Drupale. Asi viete, že teda bolo predstavené semantické verzovanie, ktoré sa používa od Drupalu 8. To nám umožňuje pridávať vlastne novú funkcionalitu. Napríklad v Drupal 8.7 bol pridaný Layout Builder, bol pridané Media Library, čiže inak by ste museli čakať v Drupale 7 až na novú major verziu, tak to je to možné už v týchto minor vydaniach. Takisto to umožňuje nejaké plánované vydania, čiže máme tu nový release každých 6 mesiacov, tie minor releasy, to umožňuje tú funkcionalitu pridávať v týchto 6-mesačných iteráciách. A ďalej tu máme tiež experimentálne moduly, ktoré majú nejakú funkcionalitu, ktorá ešte nie je úplne dovyvinutá. Nie, napríklad je to iba apičko, ktoré môžu využívať developeri, ale ešte to nie je príliš user-friendly pre normálnych používateľov. Ak si to ukážeme na nejakom príklade, tak do 8.6 bolo ako experimentálne pridané Media Library a Workspaces a ako stabilné tam bolo demo a jednojazyčné migrácie. A v 8.7 sa ďalej vylepšovala Media Library, čiže Media modul. Stabilný sa stal Layout Builder a ako prvý stabilný modul priamo, čiže nie cez experimentálnu fázu, bol pridaný JSON API. A boli vyaktualizované nejaké závislosti, čiže môžete používať Twig 2 bez toho, aby ste niečo rozbili. Veľmi. A takto je to možné ďalej, akurát
za chvíľu nám to nebude stačiť, pretože v každom release niektoré apička zastarávajú, čiže sa ich snažia developeri povyratovať postupne. Prípadne ešte upgrade z Drupal 7 na Drupal 8 obsahoval príliš veľa funkcií, ktoré zostali a teraz sa to nahrádza pomocou class, aby to bolo proste jednoduchšie spravovateľné. Čiže nemôžeme ísť takto do nekonečna a preto potrebujeme vlastne Drupal 9. Čiže ako som spomínal, jedným z dôvodov je vyčistenie kódu v jadre a druhým dôvodom je aktualizácia nejakých závislostí, ktoré si doťahujeme, napríklad Symfony, CK Editor, jQuery a už spomínaný Twig. Čiže aby sme mohli tieto bezpečne updatenúť na novú verziu, tak nie je to vždy možné v aktuálnej verzii, pretože by sme tým rozbili spätnú kompatibilitu, ktorú sme vlastne slúbili. Keď sa pozrieme, tak Symfony 3, ktorá je aktuálne v jadre, tak má end of life oznamený na koniec roku 2021. A teda teraz sme v roku 2019, vyšiel práve 8.7, na jeseň vyjde 8.8. A bolo odhadnuté, že na prípravu Drupal 9, respektíve na podporu Symfony 4 alebo Symfony 5, je potrebné dosť značnú časť veci v kóde zmeniť, čo by zrušilo tú spätnú kompatibilitu. A bolo odhadnuté, že táto zmena z Drupal 8 na Drupal 9 bude trvať zhruba rok. Čiže sa pozeráme na takúto nejakú timelineu, že zo Symfony s podporou máme garantovanú bezpečnostnú podporu do toho konca roku 2021. A keďže nám rok bude zhruba trvať, kým to vyvinieme, ďalší rok chceme nechať používateľom, aby mohli bezpečne prejsť, aby to nebol proste šok, že za mesiac musíte updatenúť na Drupal 9, tak bolo stanovené, že prvá verzia Drupal 9 by mala vyjsť 3. júna 2020. A odtiaľ vlastne pôjde ďalej už iba bezpečnostná podpora pre Drupal 9. Čo to znamená pre vás ako pre developerov, že s tým minor release cyklom každých 6 mesiacov, 8.8 vyjde niekedy november, december, 8.9 vyjde v júni 2020 a verzia 9 bude 8.9 očistená o zastaralé veci s vyaktualizovanými závislostiami. A odtiaľ ďalej znovu pokračuje minor release cyklus pre verziu 9. Ako sa teda tvorí to jadro? Hlavné verzie boli vždycky nové branche, čiže zahodili sme 6, vznikla nová 7-čková branche, zahodili sme 7-čku, vznikla nová 8-čková. Odteraz by to malo byť tak, že vždycky bude vývoj pokračovať. Čiže zahodíme iba deprecated veci a zahodíme iba deprecated veci, vyaktualizujeme závislosti a máme novú major verziu apička. Čiže Drupal 9 je Drupal 8.9 bez tých deprecated vecí a s aktualizovanými závislosťami. Čo je výhoda, respektíve čo sa pripravuje, a bude to aj dosť veľká zmena na Drupal.org, je to, že Drupal 8 moduly, ak nejaké spravujete, tak ich nemusíte spraviť nový release iba kvôli tomu, aby fungovali pod Drupal 9. Je plánované, že modul, ktorý má osmičkový release a nemá žiadne deprecated veci, tak automaticky bude fungovať aj pod novým jadrom Drupal 9. A ako sa teda pripraviť? Toto je jeden príklad, ktorý som spomínal. Z Drupal 7 zostala funkcia file unmanage copy. Teraz v jadre sa pridal servis file system, ktorý umožňuje kopírovanie tých súborov.
A keď sa pozriete do kódu jadra, tak je funkcia file unmanage copy označená s tagom deprecated. Keď túto funkciu máte vo vašom kóde a používate napríklad PHP Storm, respektíve na základe nejakých prieskumov iba PHP Storm to umožňuje, tak vám automaticky tú funkciu prečiarkne a vy teda viete, že používate niečo, čo nie je už čo je ešte podporované, ale už by ste to v ideálnom prípade nemali používať. A toto je už príklad toolu, lebo kebyže si máte prejsť všetok váš custom kód a zistiť, že ktoré veci sú nepodporované, tak asi zošaliete pri väčších projektoch. Tak bol vyvinutý tool, ktorý vám vlastne všetky tieto deprecated veci vo vašom kóde nájde. A ak máte radšej rozhranie, tak je na to Drupal modul, Drupal upgrade status, kde vlastne je potrebné ho nainštalovať cez Composer, pretože má ďalšie závislosti na PHP knižnice, preskenuje celý váš projekt a následne si viete pozrieť deprecated veci a priamo sa odkliknúť na dokumentáciu, že čím to máte nahradiť, ako to máte nahradiť. A potom následne na konci viete z toho vygenerovať ešte takýto pekný report. Ak ste maintainer, tak si viete pridať takýto snippet do Drupal CI runnera a bude vám to pri každom patchi znovu kontrolovať, či to obsahuje nejaké deprecated veci. A keďže tie veci sú celkom predikovateľné, že ako sa to dá nahradzovať, v PHP svete existuje tool, ktorý sa volá Rector a vznikol pre upgradeovanie Symfony verzií, je napísaný v nete a je nejaký proof of concept toho, že ako by to mohlo fungovať v Drupale. Nie je to úplne vždy jednoduché, pretože v Symfony väčšinou ide o to, že nahradím nejaký servis nejakým iným servisom a tu ide o to, že musím pridať buď nejaký trade, napríklad Messenger trade, alebo musím priamo do svojej klasy injektovať nejaký servis, čiže je to trošku zložitejšie v tomto prípade. A keď by sme sa teda bavili o tom, že áno, Drupal 9 by mal byť menší sek, chcem ho začať používať hneď, tak vidíte, že nejaký scan, ktorý bol zbehnutý na Drupal.org, tak 48% Drupal 8 modulov nemá žiadne problémy s kompatibilitou. Ďalších 35% má iba 1 až 5 týchto, používa iba 1 až 5 týchto deprecated funkcií. Čiže to by malo byť pre toho maintainera relatívne jednoducho odstraniteľné. A iba 17% je 6 a viac. Samozrejme sú to väčšie moduly, ale zase tí maintainery sú tam väčšinou aktívnejší, čiže znovu si nemyslím, že by to mal byť problém pre nich poodstraňovať. A Dries nakoniec povedal, že žiadna veľká veda okolo Drupal 9 by nemala byť, pretože to žiadna veľká veda nie je. Ak ešte náhodou bežíte na Drupal 7 a chcete upgradeovať, tak toto je odporúčaná cesta. Najprv pre country použiť upgrade status modul vo verzii 7. To vám dá nejakú predstavu o tom, že ktoré moduly majú alternatívu, ktoré nie. Prípadne vám navrhne, že čo s tým. Pre custom moduly je potom Drupal module upgrader, ktorý dokáže tie jednoduchšie veci automaticky premigrovať. Napríklad z hook menu vytvorí router a menu YAML súbory a potom pre obsah migráciu z jadra Drupalu plus sú tam nejaké contrib moduly, keby ste potrebovali nejaké
nie príliš štandardné use casey. Čo sa týka toho Migrate modulu, tak momentálne je stabilný pre jednojazyčné migrácie a multijazyčné migrácie sú v nejakej experimentálnej fáze, že vraj to znovu pre nejaké jednoduchšie use casey funguje, ale pre tie zložitejšie je odporúčané písať si tie migrácie vlastné. Myslím si, že teďka už nikdo nemůže pochybovat o tom, že Drupal je úžasný. A já se na to zaměřím teďka z jiný než technický stránky, prakticky z té stránky lidské. A budeme se bavit vlastně o tom, jak Drupal mění životy. Budeme se bavit o tomhle s tom. A já tam mám takovej ten podtitul, že kdo to dá, tak pro ně je to dobrý. Já jsem měl možnost mluvit s řadou z vás, sám mám nějakou zkušenost, takže vím, jaký to je a mám takový pocit, že všichni jsme se shodli na tom, že prostě Drupal má nějaký potenciál dělat z chudých programátorů relativně bohaté programátory. Kejvněte, jestli souhlasíte, prosím vás, jako vy se smějete, takže vidím, že nechcete kejvat, nechcete se k tomu přiznat asi, ale... De facto se dá říct, že každý z nás před tím Drupalem dělal něco jiného. Někdo dělal PHP jenom, někdo dělal něco jiného, ale musím říct, že s kým jsem se bavil, tak říkal, že takhle je to fakt lepší. A v čem je to lepší? Například já osobně můžu říct, že u mě jsem zažil takzvaný konec poustevnického syndromu. Víte, co je poustevnický syndrom? Syndrom poustevníka je to, když je někdo prostě v pustevně a přemýšlí o tom, jak ty systémy fungují, něco dělá a říká si, kruci, ty statické HTML stránky nejsou úplně to ono, já bych si na to měl napsat nějaký generátor, tak se napíše nějaký generátor a jde se s tím a vyleze po 10 letech z pustevny a jde se pochlubit kamarádům. A oni řeknou, no to si vymyslel dobrou věc, ale to už existuje 5 let, jmenuje se to PHP třeba, jako jo. Tak takovéhle věci se dějou, protože když jste v Drupalu, tak jste součástí nějaké komunity. Nemůžete být poustevník prostě, tady to nefunguje, anebo když to funguje, je to strašně těžký. Co je na tom pozitivního, je ještě to, že vlastně komunita má nějakou znalost, má nějaké know-how. To, co má jednotlivec, prostě je vždycky jenom procento, je to nějaký fragment znalosti té komunity. Jakmile ta komunita je schopná spolu komunikovat, tak pak vlastně se akceleruje učící se křivka, akceleruje se to, že lidi se rychleji učí a ví o tom víc. Jak to funguje? Prostě Drupal je tak složitý systém a tak komplexní, že se dá říct, že prakticky neznám člověka, který by znal úplně všechno. Ale když si poskládám ty jednotlivý lidi, kteří se specializují na něco anebo znají nějaký fragment nebo mají prostě přesah odsuď sem, pak někdo jiný odsuď sem a někdo jiný odsuď sem, tak si uvědomuju, že prostě na té úrovni komunity, když se na to podíváme jakoby celkově z nadhledu, tak dohromady máme tu sílu si vzájemně pomoct. A máme sílu k tomu, aby jsme dělali buď to lepší kód, nebo aby jsme si vzájemně pomohli. Co si dál myslíme z toho, co jsem zjistil, když jsem si s vámi o tom povídal, tak vlastně Drupal nám umožňuje ušetřit síly. Kdo ještě jste schopný si na to vzpomenout, tak když jste měli nějakého klienta a on si vymýšlel a chtěl furt nějaký nový funkcionality do nějakého systému, který jste někde napráskali prostě po nocích v nějakým PHP nebo v něčem takovým, a jste si říkali, no tak jako jestli si tenhle ten člověk a dalších 5 klientů a 10 klientů bude takhle strašně vymýšlet, protože to někde viděli a chtějí, abych já to udělal taky, tak to se jednou zblázním. No, nemám pravdu. Nejdřív začnete nějakou galerii, tak to zvládnete, pak jako řeknete si, no to přihlašování přes ten LinkedIn a přes ten Google, tak to ještě taky někde vyčtu. A když potom jako začnete integrovat nějaký API nějakých třetích stran, tak si už řeknete, no mám tohle zapotřebí, stojí mi ten klient jako za to. Drupal šetří síly, protože řada věcí je hotová. Neříkám, že všechny, obzvlášť v českém a slovenském prostředí, si musíme říct, že naše lokální problémy
americkou komunitu skutečně nějak nezajímají. Takže nějaké poštovní metody české, platební metody. Přátelé, je to na nás, to si musíme tady na našem československém písečku postavit tu bábovičku sami. A takové, jako ještě mám takové poslední dvě věci k tomu, jak Drupal mění životy. A to je vlastně to, že ulehčuje vývojářům, aby z nich byli security experti. To třeba já osobně vidím jako velkou výhodu. A je to vlastně o tom, že abyste mohli napsat skutečně třeba dobrý svůj vlastní systém, třeba nějaký content management systém, tak musíte být prakticky hacker. Protože když nebudete znát všechny druhy útoků, se kterými na vás můžou vypochodovat, no tak na to nemůžete to za prvý otestovat, nemůžete na to nic naprogramovat. A co vám, přátelé, zbývá? No, zbývá vám doufat, že váš systém je tak nicotný a zbytečný a jaksi nenápadný, že nikomu nestojí za to, aby na něj útočil. To je vaše jediná šance. V Drupalu to funguje jinak. Nemusíte být security experti, protože Drupal má security team a ten z vás toto břímě snímá. A snímá ho takovým způsobem, že vy můžete skutečně se věnovat tomu, čemu rozumíte, nebo si alespoň myslíte, že to umíte. A je tady ještě důležitá věc. A to jsou peníze. Já jsem si vypůjčil slogan jednoho nejmenovaného tady místního znalce. Někdy před 2, možná 3 lety jsem toto slyšel a od té doby na to nezapomínám a pořád to používám, protože je to něco, co v této alegorii krásně deklaruje, jakým způsobem Drupal je schopen dělat z lidí, kteří se mu opravdu věnují, prostě úspěšní developery, nebo prostě minimálně sidebuildery, hobíky a podobně. Vždycky to má nějaký vývoj. A přátelé, tohle je přesně o tom. Můžete si za ten tuzemák nebo za ten dům dosadit cokoliv jiného. Vaše Audi nebo Ferrari prostě, nebo já nevím, čem to jezdíte, nebo co máte. Počet manželek, prostě víte, každý to máte nějak. A kdo jste okusil, že tím, že jste se začali věnovat Drupalu, tak jste se stali trošku ekonomicky nezávislejšími, tak určitě mi dáte za pravdu. A vy, co jste to ještě nezažili, tak pokud se tomu budete věnovat, tak bylo by hodně divné, kdybyste nenásledovali příklad těch vašich kolegů, kteří to dělají o pár let díl. A čím to je ale, přátelé? Čím to je, že ten Drupal prostě má ten potenciál generovat ty peníze? Přemýšlel jsem o tom, ptal jsem se vás a prakticky, co si myslíme, je asi to, že vlastně Drupal je jeden z mála těch systémů, který si můžou velké firmy vybrat na to, aby na něm postavili nějaký svůj systém nebo web. A prakticky se dá říct, že ten Drupal přechází do jakéhosi enterprise sektoru takových těch bohatších firm, který z nějakého důvodu prostě chtějí investovat do stability, investovat do bezpečnosti a do takzvaného robustního základu. Já vždycky říkám těm firmám, když jsem s nimi dřív ještě jako manažer hovořil, že prostě investujte do robustního základu a můžete si na tom postavit bungalov nebo taky mrakodrap. A nejdřív tam můžete mít prostě jenom chajdu. Jestli chcete web, který má 5 stránek, ale uvažujete do budoucna, že tam taky budete chtít nějaké integrace a td. To znamená, stavíme z malého domu prostě větší, tak ta základová deska to pořád udrží. Když začnete se špatnými základy, tak pro toho klienta to znamená špatnou investici. Jakmile nosnost těch základů nestačí tomu, co na něch stavíte, tak to prostě spadne, nebo respektive budete muset klientovi oznámit, že musí investovat do nový základové desky. Takže kdo jste kdy stavěli barák, nebo jste to aspoň viděli, tak víte, že baráky se staví od spoda, ne od zhora. Když prostě poddimenzujete základovou desku, tak na tom ten mrakodrap nepostavíte. A podle mého názoru o tomhle tom je Drupal a o tom je to, že firmy věnují nebo chápou
nákup Drupal technologie jako investici. Když říkám nákup technologie, tak tím myslím ten vývoj, to, co stojí za tím. My všichni, co jsme tady, víme, že Drupal je open source a že je de facto zadarmo. A o tom bude ten další slide. Jak je možné, že z něčeho, co je zadarmo, můžeme být všichni živí? Musíme se ptát, jako, je to skutečně zadarmo? Není to vykoupeno prací někoho jiného, to, že to je zadarmo? A odpověď na tuto řečnickou otázku zní samozřejmě ano. Protože ono by to zadarmo nebylo, kdyby to někdo neudělal. A to celé je vlastně filozofie. Filozofie open source není předmětem této mé, tady, jaksi tohoto mého vstupu. Není to to, co bych vám chtěl sdělovat, protože všichni, kdo se kolem open source pohybujeme, tak víme principiálně, o čem to je. Ale já bych chtěl, abyste se nad tím zamysleli trošičku ještě jinak. Pokud máme systém, který je nastaven tak, že záleží na příspěvcích komunity, na jednotlivých drobných příspěvcích komunity a my z nich de facto profitujeme, tak si musíme říct, že profitujeme z těch příspěvků těch lidí, kteří tam věnovali ten čas před námi. A když se na to podíváte takhle, že to není jako, že přijdete na tržnici a tam je prostě nějaký košík a tam je prostě napsáno všechno za 39 nebo tohle je zadarmo, tak si to vemu a nevážím si toho. Když zatím budete vidět to úsilí těch tisíců lidí, kteří tam do toho vkládali nějaké hodiny a vám to umožní uspokojit klienta, vydělat nějaké peníze nebo ušetřit nějaký svůj čas, tak by automaticky mělo přijít něco, co vlastně vám, co vás vlastně nutí vnitřně vracet do toho systému alespoň část toho, co jste si z něj vzali. A to je princip toho sdílení. My tady jsme taková malá česká a slovenská, já bych řekla rodinná československá komunita. Já vím, že řada z mých kolegů vývojářů do kódu přispívá. Vidím, když někde něco řeším, tak v těch komentářích prostě se podívám o pár řádek, víš, vidím známé obličeje, známé ikonky. A musíme si říct, že sdílení v tomto smyslu, sdílení do open source typu Drupal, má prostě obrovský pákový efekt. Zkuste si představit, že vyvíjíte něco nebo implementujete něco. Zjistíte, že tam je chyba. Máte dvě možnosti. Opravíte si to a jedete dál. A trvá vám to dobře. Najdete chybu půl hodiny, nebo i kdyby to byla hodina, ji prostě nějakým způsobem trajsujete, debugujete, pak ji fixnete, opravíte a můžete jet dál, protože vás tlačí čas. A nebo můžete věnovat další hodinu tomu, že založíte na Drupal.org prostě issue, že tam popíšete, co jste našli, co jste zjistili a že tam k tomu dáte patch. Vždycky je to nějaké úsilí navíc, ale vy si musíte vždycky říct, ta moje hodina navíc v budoucnu ušetří několika dalším stovkám, možná tisícům nebo desetitisícům lidí ten čas, který by museli věnovat tomu, aby fixli stejnou chybu, jako já už jsem udělal, jako já už jsem fixnul. Někteří z nich možná nejsou na té mé úrovni, aby dokázali tu chybu opravit a budou takzvaně namydlený. Takže každý drobný úsilí, každýho z nás, kdo máme možnost něco opravit, něco napsat, doplnit dokumentaci a podobně, tak každé toto drobné úsilí by mělo být vyváženo pocitem, že z tohoto drobného úsilí profituje buď to velké množství lidí, nebo ušetří velké množství času a případně ještě z toho budete mít dobrý pocit. Kdo z vás, jestli se nestydíte tedy,
už jste někde na Drupal.org prostě nějaký issue udělali, nějaký patch. Kolik vás tady tak je? Super, optická polovina. Děkuju vám všem. Prosím vás, nepřestávejte v úsilí. A chci žádat ty firmy, které tady dneska jsou, nebo ty, kteří si to potom dáme poslechnout ze záznamu. Podporujte vaše vývojáře v tomto úsilí. Zaplaťte jim tu hodinu navíc, aby tohle z toho udělali, protože i vaše firmy z těch Drupal projektů prostě profitují. Jsem si koukal, jestli jsem na něco nezapomněl. Ještě. Možná bych jenom ještě dopověděl, že přínos do komunity nemusí být jenom vývojáři, kteří něco fixují, ale můžou to být diskuze, můžou to být testy, to znamená, když někdo udělá nějaký patch, můžete na to udělat review. Můžete zjistit, jestli to funguje, když to nebo to nefunguje. Když například aplikujete nějaký patch někoho, kdo ho tam dal před vámi, tak by mělo být vaší slušností napsat, jestli vám to fungovalo nebo ne, a případně to označit, že to je otestováno. Aby ten maintainer, ten, který se o ten modul stará, aby věděl, že to prostě může třeba komitnout. Že někdo mu ušetřil čas. Chápete, o tom je to celý. Ušetřit si vzájemně čas. Někdo šetří čas nám a my musíme zase šetřit čas někomu jinému, protože život je krátký, přátelé. O tom to je. A vlastně s tou apelací na firmy a s tou apelací na vás vlastně přichází to, že potřebujeme, aby byla podporována komunita, ta lokální komunita, česká a slovenská, případně mezinárodní, protože třeba my tady v Čechách a na Slovensku z těch všech akcí, které tady za poslední léta byly, víme, že prostě potřebujeme více aktivních a prospěšných lidí. Víme, že když nás bude víc, kdo se nebudeme bát něco sdílet, takže budeme mít na Drupal.cz více článků, že budeme mít lepší překlady, že budeme mít lepší kód, nebo že budeme například moct používat platební brány pro český a slovenský trh. A že nebudeme muset čekat, až to někdo vypotí, že se budeme moct třeba domluvit, budeme moct společně třeba vyvíjet něco. Možná, že někteří z vás si třeba řeknou, jako nemám na to, abych sdílel, jsem jenom na začátku. Ale přátelé, uvědomte si, že všichni jednou byli na začátku a po vás přijdou nějakcí další lidé, kteří také budou na začátku. A pokud vy jako začátečníci řešíte nějaký začátečnický problém a úspěšně jste na ně našli řešení, tak to není něco, co už nikoho nezajímá. Ale je to něco, co po vás ještě bude zajímat další desítky lidí. A proto, když na něco takového přijdete, máte vlastní zkušenost. Napište o tom článek. Nemusí být dlouhý. Můžete publikovat svoje nápady, názory, můžete publikovat svoje zkušenosti. Je to nejlepší způsob, jak může vznikat článek, který třeba na Drupal.cz může pomoct dalším vývojářům nebo dalším hobíkům nebo zájemcům o Drupal, protože můžete publikovat něco, co třeba pokročilý vývojář, už by ho to ani nenapadlo vůbec jako publikovat. To znamená, jsme vždycky vděční za ty lidi, kteří jsou o krok napřed a myslí na ty, co jsou o krok za nimi. A ten princip platí vlastně ve všech úrovních vědomostí a znalostí ohledně Drupalu. Když vždycky, ať je to vrcholový vývojář nebo začátečník, budeme myslet na to, že za námi jsou nějací následovníci, kteří to dělají o 14 dní méně než my a tudíž potřebují naše zkušenosti, tak víme, že naše úsilí není zbytečné a že je dobrý sdílet. O tom, že potřebujeme víc aktivních lidí, jsem já osobně přesvědčený a vytáhnul jsem si z DrupalCamp.cs nebo respektive DrupalCS.camp vlastně stránku
o dobrovolnících. Chtěl jsem odhalit a zároveň ocenit to množství úsilí, který vlastně dobrovolníci přinášejí do té komunity, a vybral jsem si jenom tu část, která byla od října minulého roku až do teďka ohledně třeba přípravy Drupal CS Campu, na tréninku, který tam vlastně byly, meetupů a podobně. Tři dobrovolníci, které jsem si tam vybral a které nechci jmenovat, přinesli do té komunity za ten půl rok svůj čas v hodnotě 250 000 korun. Když si představíte, že naši sponzoři, kterým jsme vděční, přinášejí do té komunity zlomek této ceny, tak by nám mělo být jasné, jak moc důležité je, aby ty ochotní lidé se zřekli toho svého potenciálního zisku, který by mohli mít za ty hodiny, které by věnovali své práci, místo toho, aby ji věnovali komunitě. A musíme skutečně ocenit toto úsilí všech těch ochotných lidí, kteří jsou schopní něco takového dělat. Děkuju vám všem, co tady jste. A věřím tomu, že až budeme organizovat příští kemp, tak někdo si vzpomene na má slova a bude rozšiřovat jen z ty řady. Protože jestliže tři lidi do toho dali 250 000, tak když těch lidí bude 10x víc, tak každý bude moct dát jenom 1/10 toho svého času, který do toho dával. A to si myslím, že by bylo fajn tohle z toho vědět. Drupalisti, podle mého názoru, se řadí mezi jedny z nejbohatších programátorů. To vychází z průzkumů, který prostě byly dělaný. Jako těch programovacích jazyků je hodně. Prostě všichni v dnešní době jsou schopní, když jsou schopní, jsou schopní se vydělat peníze, a ten Drupal prostě funguje. Když si představíte, že členství v Drupal asociaci stojí v průměru 2, možná pro někoho 1, pro někoho 3/4 hodiny jeho času, tak si uvědomíte, jak málo stačí k tomu, abyste mohli komunitu podporovat, aby komunita mohla organizovat lepší tréninky, více akcí, aby mohla podporovat povědomí v České a Slovenské republice o Drupalu. Protože proč to potřebujeme, přátelé? Potřebujeme to pro biznis. Když v téhleté České a Slovenské republice bude málo firem vědět o tom, že můžou mít web na Drupalu, tak to budou kupovat na něčem jiném. Když si všichni investoři potenciální budou myslet, že Drupal je sice super, ale Drupalistů je málo a jsou drazí, tak si koupí něco jiného. A proč je Drupalistů málo a proč jsou drazí, prostě na to si každý musíme odpovědět sami, ale jedna z myšlenek je o tom, že je nás málo proto, že jsme nezaujali prostě tolik lidí, kolik zaujali třeba jiné content management systémy. Je to tím, že to je složité? Možná, ale když vidím tady vás, tak vím, že se to dá naučit, že se na tom dá profitovat. A když budete sdílet tyhle ty informace, když budete vědět, že každé vaše drobné úsilí bude oceněný tím, že někoho natchnete, někomu ušetříte čas nebo někomu pomůžete, tak věřím, že se to vyplatí všem. A ten biznis v České a Slovenské republice to posílí. Protože když tohle to neuděláme, tak nakonec všichni skončíme tím, že se budeme nechávat najímat zahraničními firmami, což sice pro nás může být třeba i výhodný, ale pro Drupal jako celek tady v této oblasti Evropy to bude nesmírná škoda. Takže chci poděkovat všem, kteří mě dneska naslouchali, kteří pochopili to, co říkám.
A chci vás vyzvat k tomu, abyste se, pokud již nejste, stali členem Drupal České nebo Slovenské asociace za tu hodinu nebo dvě hodiny vaší práce. Nebo se staňte podporovatelem, dárcem nebo sponzorem asociace, protože asociace je ta servisní organizace, která zastupuje tu Drupal komunitu, vás všechny, ať už jste zájemci nebo vývojáři, směrem na venek. Protože o jednotlivci se tolik neví, jako když se ví prostě o celé skupině. Jak už jsem říkal, podporujte vaše developery v tom, že když něco fixnou, tak ať to dají na Drupal.org. A klidně, když budete tak štědří, motivujte k tomu, aby dělali review, aby prostě pomáhali. Motivujte je třeba k tomu, aby pomáhali s nedostatky na open source projektu, který se jmenuje Drupal.cz, kde neustále máme málo lidí a pořád jsou tam nějaký issues, který nemá kdo řešit. Využijte daňových slev a odpočtů. Takže když prostě darujete něco na dobrou věc, na finančním úřadě vám určitě poděkují, protože pak ty daně nedáte na nějaké blbosti, dáte je na ty správné věci. A ta poslední věta, ta to shrnuje. Pojďme společně všichni vracet zpátky alespoň fragment prostě do systému, který nás živí. Přátelé, já vám děkuji za vaši pozornost a budu se těšit, že o tom budete přemýšlet. A že se tady za rok uvidíme v hojném počtu, nebo za dva roky, v hojném počtu dobrovolníků a že naše Drupal CS nebo CZSK asociace začnou být asociacemi, které skutečně budou mít tu sílu, ať už morální či ekonomickou, k tomu, aby prostě mohli skutečně podporovat business, Drupal business v České republice, anebo vývojáře, kteří se tomu chtějí věnovat, aby přišla nová generace, aby jsme tady za pár let nevymřeli. Díky moc.